Říkám ti, dej tam víc lepidla, nebo to spadne. Dobrý je to. Postavím tady pro dceru. A ten druhý? Pro druhou dceru. Nemá peníze, tak bere dceru z tvýho domu. Tolik peněz jsi šla za tuhle botu? Za dvě. Kdyby se s ním něco stalo, tak to nám zbourá. Já se těším, až se to vypadne. Kam? Do Londýna. Zrovna na tebe tam čekají ty káčoky, Toma. Nedovolím, aby si dopadla jako Jana. To se jim chceš do smrti vyhýbat. Už půl roku nezaplatili nájem. A ti pomůže ten jejich grázl. Pojď si pomozit, Jani! Zastav, básil jsi se! Neměla jsem se do něj zamilovat. Stejně sem nakonec nepřijdu. Nech to už na nich. Mají tak blbý nápady. Po kom asi?